své příznivce z Punta Arenas, už jsme dorazili. Natočím video, protože někteří už se stali závislí na mých videích. A mém blogu teda. V podstatě tady dá se říct, že skoro konec světa, ale konec světa to ještě není, protože my pojedeme ještě na jich, do Ushuaia. Tam samozřejmě je poslední místo na konci světa, takže tam se musíme podívat, není to daleko. Příjemné počasí, svítí sluníčko, 8 stupňů, fouká severozápadní vítr. Zatím.